No, uvidíte. Dámy a pánové, ještě jednou přichází polovina Dua Carlos. Kde vás máme, Karle? Dobrý večer, dobrý večer. Já mám ještě takovou... jednou dobrý večer, dámy a pánové. Karle, já jenom takové stručné zadání. Tohle je pan inženýr Slavíček. Děkovat vám budou, to si věříte tam s hutěma, co budou jezdit, ale ostatní ne. Víte, tady pan inženýr si sedal automobil, víte, v jedné z obcí ho budou mít rádi, ale ostatní, víte, by nejradši, kdybyste nám s tím malinko pomohl. A já se klidím, protože já budu bez auta určitě, mně to je jasný, jo, ale já jdu radši dál, Karle, je to na vás. Dámy a pánové, na mě dneska připadl jeden takový velice nelehký úkol, a sice abych tady přítomnému panu inženýrovi za to, že byl tak laskav dnes večer, usekl ruku, aby z toho taky něco měl. Ne, počkejte, pane inženýre, to je taková legrace. No. Já jsem rád, že jste tady vydržel, protože kdybyste věděl, co vás čeká, tak byste sem určitě nechodil. Já jsem vás považoval za seriózního člověka do této doby. Podívejte se, i seriózní člověk může být pěkná mrcha. Tak děkuji a nashledanou. Ne, to se vám bude líbit, pane inženýre. No. Pane inženýre. To se nasmějeme. Já se vás jenom zeptám, víte, co je to gilotina? Víte, máte představu. Aby měli tu představu i naši diváci, já vám musím prozradit, že tady jednu gilotínu mám. Zvědavější z vás a také pro vás můžeme gilotínu otevřít, abyste viděli, co je uvnitř. Zde se nachází rám, který je osazen mečem s ostřím, které seká. Pane inženere, můžete zkusit ostří? Ne? Já ho rád zkusím zase, to má, kde to je? Tak je tady dole. Je, to je ostrý. Dobré. To se vám bude líbit, pane inženýre. Perfektní. Já bych si vzal tam mikrofon a vy mě tady takhle nahradíte. No. Nebojte se, nic to nebude. No, vy jste si to vymyslel, tak... Vy máte takovou ředitelskou ruku, jako víte, spíš mu takovou jenom to by jen tak fiklo a nic by to... Aby nám všichni uvěřili, že gilotina skutečně seká a pan inženýr přitom nepřišel o obě své ruce, tak proto jsem si připravil jeden ryze přírodní produkt. A sice tuto okurku salátovku. Můžete zkontrolovat, jestli tam není ukrytý nějaký švindl aparát, něco mechanického? Kontrolujte, vychutnejte si to, je to naposled oběma rukama, pan inženýr. Bedlivě mě sledujte. Tuto okurku vložíme sem do toho otvoru, kam později přijde ruka, vaše ruka. Odjistíme pojistku. A přátelé, co dělám? Sekám. Jak vidíte, řez je čistý, perfektní, lepší než od chirurga. Můžete zkontrolovat pořád? No ne, zkontrolujte okurku. To. Já uvedu gilotinu do výchozí pozice. Ne. Jen si jděte, pane inženýr, no to, tomu se říká hezky český za dobrotu na žebrotu, víte? Teď velice důležitá otázka, pane inženýre, jste pravák nebo levák? No. Co mám teď odpovědět? Já taky jsem si říkal, no jestli řeknete, že pravák, tak vám fikne pravou a nebudete, co jste, pravák nebo levák? To je tajný. Takhle, no já nevím. A jak máte drahý hodinky, já bych jako taková správná mrcha, věc je bez hodinek. No jo, to jsem vyhrál v tombole. Žádný, ale vy máte pěkný. Řekněte levák. Tak, jak jsme slyšeli, pan inženýr píše pravou rukou, takže levou ruku vlastně téměř vůbec k ničemu nepotřebuje. Takže, pane inženýre, já vás poprosím, vaši levou ruku zde sem do tohoto otvoru. Levou. Vítám opravdu. Ještě malý moment. Můžete ještě ven? Já jsem si zapomněl udělat rysku. Nebojte se, uděláme rysku. Tak, a nyní může ruka. Tak, naprosto perfektní. Pane inženýre, nebojte se, bude to rychlé, až řeknu tři, sekáme. Jedna, dvě, ještě důležitý dotaz, jste pojištěný? Nejste? No nic, budeme sekat. Jedna, dvě, ještě malý moment. Tohle toto se ani až tak netýká vás, ale kdo to má potom doma pořád prát, že? To je strašný. Okurka zde. Pane inženýre, na tři. Odjistíme pojistku. To bychom tady do toho mohli mlátit až do rána. A počítáme na tři. Jedna. Dvě. Tři.
Jak můžete vidět, oporka přeříznutá, ruka přeří... Ruka nepřeříznutá. Ukažte. Drží. Drží. Jak to vypadá? Můžeme ven s tou rukou? Nemůžeme? No tak já si vás vezmu domů, to není žádný problém. Pane inženýre, já vám moc děkuji za vaši odvahu. Vám věnuji tuto polovinu této okurky salátovky. Potlesk patří vám. Vám děkuji za pozornost a těším se s vámi někdy někde zase. Naschledanou. Díky moc. Polovina do a Carlos. Děkuju. Pane inženýre...